Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na něco, co nám přibylo do naší oblíbené hry Pátek 13., která je na mém kanále hodně oblíbená v poslední době a jsem rád za to, že se vám tahle hra tak líbí, protože mě to i celkem baví hrát, celkem dost, protože kdyby mě to nebavilo, tak to nehraje vůbec logicky. Po tom updateu se nám tady trošku vylepšila grafika, udělali nějaký malý engine update, přidali singleplayerový challenge a novou přeživší a myslím, že i novýho Jasona, ale tím si nejsem jistý. Každopádně, dneska jsme tu od toho, aby jsme si otestovali ty challenge, když dám tady offline play, challenges, tak tohle je tady úplně nová volba, to challenges tady předtím vůbec nebylo, takže my teďka tuhle hru můžeme hrát i v single playeru a já jako nevím moc, o co tady jde, jelikož to je jako offline a nebudou tam nějaký hráči, tak by to asi nemělo být nic složitýho extra. A my vlastně budeme teda za Jasona. Jo, tady máme nějaký, jasně, tady máme jakože 10 challengeů, který jsem přidali. A v každém tom challenge máme 5 různých úkolů a jeden tajný. Takže my budeme Jason a máme za úkol splnit tady ty questy. Takže třeba rozmáčkni Adamovu hlavu s podkem auta, já nevím přesně, jak tohle to přeložit, prostě mu rozmáčknout hlavu pod autem, nebo vzít tady Bugsyho, když zrovna bude mít kouřící přestávku, tady získej všechny tři lepky jako Jason z pátého dílu, aha, takže já mám si vzít Jasona z pátého dílu, jo, to je tenhle ten, který vypadá trošku jinak, tohleto měl předtím modrý to oblečení. A dobře, jdeme teda zahájit první challenge, jsem zvědavý, co na to řeknete. Můžete mi napsat do dalšího dílu třeba, jestli chcete, jak, abych prošel všechny ty challenge, anebo jestli mám točit klasický pátek, jakože ten mulťák, kde někdo je přeživší, někdo je Jason a musí se, však to znáte tu klasickou hru, takže můžete mi napsat, jestli chcete, abych dotočil všechny ty challenge, anebo točil klasický hry. Tak jo, jdeme na to. Oh yeah, to jsem byl já. Tak jo. Já si trošku zesílím zvuk. Tady si můžu vzít nožík. Já mám nabitý všechny 4 schopnosti hnedka od začátku, jo. To je docela zajímavý. Oho, tamhle to auto. Takže my jsme v těch challengech tam měli zabít toho jednoho, když bude zrovna jakoby... A, už jde. Ten jeden už odchází. Tady můžu šmírovat. Jasný, tak to teďka nepotřebuju. Tomuhle jednomu rozmáčknout hlavu pod autem a druhýho sejmout, když bude čůrat zrovna. Což vypadá, že tenhle odchází zrovna teďka. Od něj. Jdeš na záchod nebo co jdeš dělat teď? Já si dám tu schopnost. Jo, já si dám radši stalk. Aby o mě nevěděl. Asi ho jdu sejmout. Jo, jasně, že jde na záchod. Ježišmarja. Tak jo. To bude brutální smrt. Docela ti svítí ty chcánky, kámo. OK. Oh. Oh. Velice nádherný kill. Tohle je rozhodně family friendly. Tak tohle mu asi dokáže zkazit den. No dobře. Já mám ty nůžky, tyjo. To je hodně zvláštní zbraň pro Jasona. Já tady můžu... Jo, já můžu pořád stalkovat tady. No dobře, on teďka opravuje to auto. A až bude pod tím autem, tak já bych měl nějak, že jo, rozdrtit tu hlavu. Jak to tam bylo napsané? Kde je to auto? Jo, tamhle. Já si tady počkám takhle. Budu chvilku v zátiší. Asi si aplikuju už stalk. Oh, on si jde lehnout pod to auto. Tohle je naše chvilka. Aplikuju stalk. A pojď. No jo, je to ono, povedlo se mi to. Jak se na něj kouká, ne? Pěkný, moc pěkný. Ty kráso, takový oranžový ruce, co to mám s rukama. Hotovo? Já jsem myslel, že mám udělat víc věcí, no ale já už jsem je oba dva zabil, takže. Získal jsem všechny tři lepky, což je fajn. To tam bylo napsané, ať získám všechny tři lepky. Wow. Dostal jsem nějaký nový emoty, dobře. No tak jo, splnil jsem tady tři věci. Aha, počkat. Pull the jack out from the car and crash Adam. To jsem neudělal přece, ne? Aha. Já myslel, že jsem splnil ten první challenge. Smash. Jo, jasný. Tady je napsáno, abych mu rozmlátil hlavu o to auto, jenomže já jsem myslel, že to bylo tohleto, co jsem teďka udělal. A to, co jsem teďka udělal já, byl ten tajný challenge, ten šestý.
Šestý quest vlastně. Takže ještě se tady dají dát udělat dvě věci. Zabít ho, když bude zrovna na cigáru a ještě mu omlátit hlavu o to auto. Asi to můžeme zkusit, proč ne vlastně. Aspoň si ukážeme, co všechno nabízí tenhle challenge. A tady ještě je jedna challenge. Rozmlať auto, až se budou snažit utíct. Dobře, no tak to zkusíme ještě jednou, aby jsme splnili aspoň další dvě z toho. Rozmlátit mu hlavu o auto a počkat, až ten jeden odejde na cigo. Ježiš, to, já to nepotřebuji vidět, ale celý znova. Teďka musíme udělat podobný postup. Akorát musíme asi počkat díl, no. To je jediný, co nám zbývá, bude muset díl čekat. To je jediný rozdíl. Tak tady já zase můžu šmírovat. Dostanu za to XPčka. Dobrý rozhovor. Nevím, jestli jste jim rozuměli, ale jestli jo, tak máte takový speciální easter egg. Já mu teďka nemůžu podle mě jít rozmlátit tu hlavu, protože mě viděl tenhle ten druhej. Takže já musím... Oh! Ne, on mě nesmí vidět. On mě nesmí vidět. Tak jo, já tady počkám pěkně takhle. Já musím počkat, až jeden z nich odejde na to cigo. Ten jeden pracuje a ten druhej se fláká klasicky. On jde teďka pod auto. Dobře. Takže já se asi nejdřív zbavím tohodle. Mezi tím, co tamhle ten je pod autem, já se postarám o tohodle. Doufám, že si mě tam ten nevšimne, no, mezi tím. To by bylo docela blbý. Tak zapneme si stalk, aby o mě nevěděl. No jo, už je na cig... Má cigo, tak jo, pojď. To bude tvoje poslední cigareta. Jasně, já ho mám chytit nejdřív. Tak jo, pojď. Už žádný škození tvým plicím. Co to má s obličejem? Pane bo... Ou, oh, to bylo hodně nechutný. Co to měl s obličejem, sakra? Tak to bylo pěkně nechutný. Počkat, já stihnu i tohle? Já nemám stalk. On už to opravil. To snad ne, on to stihl opravit, to auto. No tak to je špatný. To je pěkně v ripu, ono stihl opravit, že jo? Já jsem to měl stihnout, dokud nebylo ještě opravený to auto. Co jdeš dělat teďka? On si jde taky na záchod teďka? On mě nesmí vidět. Oh shit. Když si dám stalk, tak by mě neměl vidět, že ne? Dobrý, třeba to ještě stihnu ten challenge, třeba to ještě stihnu. Tak, vypnu si stalk pěkně. Ona se dá do auta? No tak počkej, tohle jsme si nedomluvili, chlapče. Počkat. Tam byl ten quest, abych jim zrušil to auto, až bude na cestě, ale já jsem se snažil, ono to nešlo. Mě to tam nenabízelo to Ečko, že jo? To bouchnutí do té kapoty, máte... Bohužel se mi to nepovedlo. Co jsem vlastně... splnil jsem aspoň to, že ho mám zabít, když si bude dávat tu cigaretu. No dobře, jdeme na další challenge. Nechci se zdržet celý video u jedné challenge, takže si zkusíme ještě jednu. Jasně, tohle je druhá challenge, takže... Máme za úkol dostat jednoho přeživšího do trapky. Máme mít celou dobu part 6 Jasona, takže si ho rovnou zapnu tady. Tohle je on. Dám si na něj nějaký killy. Tak mám tady na něm nějaký základní killíčky. A roast Chad in fireplace, takže Chadovi máme uvařit hlavu v krbu. Mitch, to bude asi tenhle ten, tak toho máme zelektrizovat u generátoru. No dobře, tak jo, jdeme na to. Jo, ještě u toho Jasona nemáme používat shift abilitu. Jdeme na to. Wow, did you just hear that? Sounded like screaming. Probably someone getting bonked upstairs, man. How come you don't get loud when we get it on? Well, you're just gonna have to keep trying, babe. Oh! Holy shit! What's going on? What are you doing? Just testing it out, honey. Well, cut it out. You're harshing my high, babe. To je zajímavý, že tam jsou ty cutscény, ale. Ty cutscény jsou hodně pěkný oživení, tak jo. Tohle jsem já, babes. No jo, mami, já vím, mám je všechny zabít, to už mi řekla hodněkrát, že je mám všechny zabít. O, to je on? Oh. Já nechci, aby mě viděl. Kam jde? On jde ke mně. To si děláte srandu. Počkat.
Jo, chvilku to vypadalo jako, že jde za mnou, ale nakonec nejde, jde tamhle. A mu dá si ten generátor, ne? Potichoučku, polehoučku. No tak pojď, hlavně potichoučku, aby si toho nikdo nevšiml, zapneme stalk. No jo, běž opravit ten generátor. Oh yeah, tak pojď. Tohle si užiju, tenhle kill. Oh. Ňamka. Wow. Nice. Najednou je úplně celý od krve, i když jenom spadl do elektřiny. Zajímavý. Nevím, jestli takhle úplně funguje elektřina. Tak jo. Paní Mason? Je! Yeah. No tak těma dveřma nepůjdu, že jo? Ani náhodou, to by si mě všiml. Všimla teda. Musím jinýma dveřma nějak, aby si mě nevšimla. Můžu šmírovat? Jasně. Podle mě je k ničemu, ale dostanu se to XPčka. Jdeme tady jinýma dveřma. Tak, aby mě samozřejmě neslyšela, že jo? Tady ty dveře to byly, ne? Ale to mě uslyší odsud. To mě stejně uslyší. A to budu muset udělat nějak jinak ještě. Neuslyší? O, to není Mitch, zlato. To jsem já. Oh shit. To není ta návštěva, kterou jsi objednala, baby. Pěkný oko. Pěkný očko, moc pěkný očko. Náš Jason má jenom jedno oko. Aha. A chat s touhle, já nevím, jak se jmenuje ta druhá vůbec. Katie, myslím. Tak se zrovna vracej od někud, nevím. Prostě vypadá to, že jdou směrem sem. Když si dám sense. Jo, tamhle jdou. Tamhle jdou. No tak si pospěšte, tohle bude trvat asi chvilku, než sem dojdou. Takže Chadovi mám ugrilovat hlavu tady v krbu. No a ta druhá zbývá na tu trapku, tu bych mohl dostat tou trapkou, že jo? A měli bychom to mít všechno splněný dokonce. Že bych to zvládl všechno najednou, to by bylo nějaký až moc podezřelý. No tak já už se radši jdu schovat, aby si mě nevšimli. Počkám si, až se tady chat ukáže někde. Teda, počkat, jestli vejde vůbec... Jestli vůbec vejde dovnitř. Jestli má jako v plánu jít dovnitř. Máte v plánu jít dovnitř tohohle domu, nebo ne? A, už je tam vidím? Jo, jdou sem. Já bych neměl dělat asi přebytečný zvuky. Tak jo, jsou tady oba dva. O, čede, nazdárek. Jsem došel takhle pěkně sám k tomu krbu, přímo na, jako... No jo, běž se ohřát. Tak pojď. No tak to seš slepej, že jsi mě nevšiml teda. Tak jo. Dostal jsem achievement cooking with Jason Voorhees. Tak jo. To je hodně slepej, že jsi mě nevšiml, ale... Ale jo, funguje to, tak jo. Když to funguje, nebudu nic zapírat. Jsem rád. No a kde je ta poslední? Svinucha. Tamhle, jde do té stodoly zrovna. Kam bych mohl dát tu trapku, abych ji stoprocentně zachytil? Tady můžu dát tu trapku určitě. Že co tam děláš? Tady bych mohl dát tu trapku a rozhodně se do ní chytí, že jo? Co tam děláš? Já jich sem dám víc pro jistotu. Abych měl jistotu, že se chytí. Co zařvala? Proč běžíš? Ne, ona se nechytila! Tak to vůbec. Jasně, ona jde zpátky dovnitř, že jo? To si děláte srandu. Undetected fail. Skvělý. No alespoň víme, že tu past jsme měli dát sem. Dá se to ještě nějak udělat, nebo už ne? Já sem položím teda tu past. Jestli třeba nejde udělat druhý kolo. Kam pak zmizela? Aha, ona je tamhle. Kam pak jdeš? Když ona uteče, tohle je konec týhle challenge. To jsem nestihl, to jsem podělal. A nesmím použít ten shift, abych... tak jo, no. Tak tu past bohužel proběhla, i když tam byly dvě pasti vedle sebe, stejně to nějak dokázala proběhnout. Měl jsem tam dát ještě třetí past, ale to už jsem nestihl, bohužel. No jo, co se dá dělat? Dostal jsem nějaký další emoty. A jako nechci to úplně celý resetovat jenom kvůli tomu, abych položil tu trapku na jiný místo a dostal za to ty XPčka, to já si dodělám, jenom kvůli těm CPčkům si to dodělám
offscreenu, to vy na videu už vidět snad nepotřebujete. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo natolik, že byste chtěli i další díly z těch challenge, tak mi to dejte nějak najevo lajkama, nebo můžete to tam napsat třeba do komentářů. A my se uvidíme zase někdy příště, takže zatím, čus!